Krásný energický den, dnes to bude o cestě do Alp elektromobilem Zafira e-Life v 8 lidech. Plně nabitý vůz ukazuje dojezd 322 km, což je těžká teorie. V praxi to bude kolem 200 v těchto zimních podmínkách a plně naložené auto. Bagáž, lyže, dva snowboardy, to znamená 8 lyží, dva snowboardy a já nevím, třeba 12 tašek. A krásně se to tam dozadu vešlo, protože ten kufr je při té prodloužené verzi obrovský. Ještě se můžeme vyskládat bundy a pravda, dozadu neuvidíme. Musíme s pětnými necátky a takhle mladší 3 děti vepředu a starší 3 děti budou takhle sedět vzadu a přitom mají na kolena místa, vidíte, spousta. Nijak tady nebudou trpět nedostatkem prostoru. Jeli jsme přes Nojmo a ve městě St. Pölten jsme udělali první zastávku na nabíjení zhruba po 160 km jízdy. 170 km jízdy. A nabíjíme tady na síti Smatrix, která má roaming tady s naším modrým poskytovatelem nabíjení, kdy to nabíjení vidíme, že to teda nabíjí krásných 100 kW, což je maximum u toho akumulátoru, který má 75 kWh v nominální kapacitu. Vidíme, že ta baterka je pěkně zapojená, my jsme přijeli s nějakými nevím kolik, 15% a má vysoké napětí a když tam tečou uměrně tomu i proudy, tak máme potom vysoký nabíjecí výkon, takže myslím si, že tady budeme méně než půl hodiny a budeme pokračovat v jízdě, co nás zmátlo, že tady vlastně ty nabíjecí hyperchargery vypadají designově stejně, ale tady jsou dva odlišní poskytovatelé a tam to tím českým čipem nešlo spustit to nabíjení. Po 140 kilometrech nabíjíme, budeme nabíjet půl hodiny. To první nabíjení bylo 40 minut. Jsme tady na takovém velkém nabíjecím hubu, kde je 22 Tesla stojanů ultrarychlých 250 kW. Je tady 16 ultrarychlých míst nabíjecích, které umí 150 kW. A tamhle je vidět, jsou teda ještě zabalené v obalech, ale je tamhle Ionity dalších 6 stání Ionity. A auto se nabíjí poměrně dlouho, rychle. Když se podíváme, přiložíme čip, tak vidíme, že při 62% nám tam teče 660 kW, což je slušné. Třetí a poslední nabíjení. Jsme tady, koukám, 38 minut, vidíme, že při stavu nabití 78% se pořád nabíjí 74 kW, to je hezké, takže nabijeme teďka 50 kWh. A do destinace máme 83 km, tamhle si může člověk odskočit, respektive se najíst. A máme nabito dost na to, aby jsme mohli do destinace dorazit s nějakou větší rezervou, protože myslím, že nás nechají hotel zase nabíjet, ale nemám to dopředu domluveno. A tady jenom komentář, tohle mi přijde zhůvěřilost mnohem horší, než kdyby tady parkoval spalovací auto, že tady je elektromobil, který tady blokuje ostatním nabíjení, to je, to nechápu popravdě. Tady dva snowboardy po bocích a lyže jsme měli v autě takhle přikurtované. Zafira e-Life je obrovské, do luxusu trochu šmrncnuté elektrické MPV, které pojme 8 lidí a velké množství zavazadel. Takže my jsme se rozhodli, že si na prodloužený víkend do Alp vezmeme tohleto auto s tím, že jsme věděli, že tohle auto z pohledu prostornosti a pohodlnosti patrně na dlouhé cesty určené bude, ale zároveň z pohledu rychlosti nabíjení, respektive dojezdu a spotřeby, tak to optimální není. Ale prostě jsme si řekli, že jako klidnou jízdou to vyzkoušíme. S autem jsme za prodloužený zimní víkend zvládli na českých a zejména tedy rakouských silnicích přes 1000 km. Jeli jsme v sestavě 2 dospělí a 6 dětí ve věku 5 až 16 let. Pojďme k plusům.
Auto má špičkový podvozek, který dobře zvládá i to velké zatížení. My jsme patrně byli daleko od toho, aby jsme auto přetěžovali, protože tohle je auto, které zvládá až 1000 kg užitečného zatížení. Myslím, že jsme měli tak 200 kg bagáže plus těch 8 lidí. To znamená, podvozek krásně žehlí nerovnosti, je to auto, které je i poměrně sebevědomé na tom sněhu. Jsou tady dobře zvoleny zimní pneumatiky, kdy i když bylo jako souvislá vrstva sněhu na silnici, tak člověk měl pocit jako bezpečí, samozřejmě s nějakým rozumem, že to je, a respektem vůči tomu, že to je velké auto, 5,3 metrů dlouhé auto, které tedy bez zatížení má 2167 kg s řidičem, což je zajímavé, že to je třeba lehčí auto než takový Enyaq RS, nebo výrazně lehčí než takové BMW i4 M50 čtyřkolka, které oba dva tyto vozy mají v plné výbavě třeba 2400 kg. To znamená, byť je tohleto vlastně obrovské MPV, tak ono je relativně lehké mezi elektromobily. Parádou je, jak ta jízda je kultivovaná. Oplus se podařilo to auto výborně odhlučnit i v dálničních rychlostech, což je náš případ, ale my jedeme tedy klidně, aby jsme dojeli na další nabíječku, tak vidíte, že ten vnější hluk je minimální a zároveň je velice, což je jaksi projev tedy elektromobilu, tak je velice vlastně plynulá a elegantní ta jízda díky tomu elektrickému pohonu, že jo? Žádné řazení, když potřebujete přidat a šlapnete na to, tak žádný zvuk do kabiny, žádné vibrace do kabiny, to je parádní ergonomie té jízdy. Vlastně zajímavé, že i když jsou nějaké větší poryvy větru, tak a třeba bočního větru, tak to auto působí hodně, hodně stabilně díky tomu taky, že jo, jak je zatížené a jak má nízko těžiště díky akumulátoru. Všechna sedadla v tom autě nám přijdou velice do pohodlna udělaná. Je tohle výbava, která v zásadě, ta sedadla jsou v nějaké kožence nebo kůži a jsou velice pohodlná vepředu. Vepředu mají i v téhleté výbavě tedy vyhřívání a masážní funkce. Bederní opěrky jsou elektricky ovládaná. Vzadu už jsou ovládaná mechanicky, ale na ty dlouhé cesty působí velice pohodlně. A co je obrovským plusem, což je zase vlastnost, že jo, MPVček tohohle formátu, že si můžete posouvat v sestavě dva, respektive jedno sedadlo dopředu, dozadu. Menší děti, že potřebují méně místa na nohy před sebou, a v té třetí řadě jsou naši teenageři, kteří potřebují toho místa víc, a krásně jsme si jako s tou variabilitou to nastavili tak, aby jsme zároveň měli vzadu obrovský kufr. My jsme jeli bez rakve, osmery lyže a dva snowboardy, samozřejmě, že jo, s botama, přeskáčema a všim, co jsme na ty hory potřebovali, tak se nám do toho kufru vešlo. Super je, že můžete otevřít jenom to sklo těch pátých dveří a krásně si to vlastně doložit, ten kufr, tak, jak potřebujete, tak abyste ho plně využili. Co jsme hodně ocenili, tak je možnost těch bočního otvírání těch bočních dveří pro tu druhou a třetí řadu s tím, že je to elektrické, takže děti to můžou pohodlně ovládat, dá se to na klíčku ovládat, řidič to může ovládat, to je jako perfektně velice vlastně uživatelsky přívětivé v téhleté sestavě mnoha lidí. Zejména děti, které by neměly sílu ty dveře vlastně pořádně dovřít nebo vlastně se s nimi rvaly, když je mají otevřít. Plusem je ještě tohleto dodatečné zrcátko, kdy krásně vidíte dozadu na děti a velké úložné odkládací prostory, zejména ty ve dveřích, tam se vám vejde spousta věcí. Kde je u tohoto auta prostor pro zlepšení? Topení, když si nastavíte na nějakých, že jo, běžných třeba 23 stupňů Celsia, tak se to auto přehřívá, jako v kabině je moc horko. To znamená, nejdříve my jsme vlastně vždycky si zapnuli ekorežim jízdy, kdy to topení se stáhne a respektive se v podstatě vypne, a takhle jsme to střídali, pak jsme teda přišli na to, že můžeme mít topení zapnuté, ale musíme nastavit teplotu na 19 stupňů, aby tady ve skutečnosti bylo nějakých 23-24 a bylo to pro tu posádku pohodlné. Jako obvyklým nešvarem tady elektromobilů od skupiny PSA Stellantis je, že
neukazují procenta nabití, nebo některé modely neukazují procenta nabití, což je přesně tenhle případ. Tak tady je jenom analogová ručička. Jediné, jak zjistíte, jaké je procento nabití, že se podíváte přes mobilní aplikaci, což jde teda i během jízdy. Stejně tak ukazuje ten infotainment, který bych já se domníval, že je v podstatě technologicky. Oproti tomu, co je úplně špička na trhu Mercedes, respektive Tesla, tak bych řekl, že je technologicky 10 let naspátek. Je pravda, že to často tedy bývají do těch MPVček, se nedávají ty nejnovější infotainmenty, ale je to na úkor vlastně takové uživatelské přívětivosti, pokud jedete s elektromobilem. Hodně je z toho cítit, že v zásadě ten infotainment je předělaný ze spalovacích vozů a bere si sebou některé neduhy typu je vyloženě špatně to auto odhaduje dojezd. To, co ten morálně zastaralý infotainment zachraňuje, je možnost přes Apple CarPlay nebo Android Auto se drátem s tím infotainment spojit a používat tyto aplikace. No, když máte na 100% nabito, auto odhaduje dojezd 320 km a ještě máte 50% nabití, tak ukazuje třeba 70 dojezd. To je přece nesmysl. No, to z logiky věci nesmysl. Ukazuje to nesmyslné hodnoty, když nabíjíte, místo toho, aby to ukazovalo výkon, jakým nabíjíte, protože to nabíjení je v zásadě jako dobře udělané. Máme zde akumulátor, který je 75 kWh nominálně a využitelných je 68 kWh. Je to dobře zapojeno, že to je přes 400 V. To znamená, to nabíjení, když přijedete vybití, tak jede až 100 kW, to jsme opravdu viděli, 99 kW, což teda ukazuje, že ta nabíjecí stanice. A v podstatě až do nějakých 80% se to nabíjení neklesá pod nějakých 80 kW. 70 až 80 kW, různě se to mění. Auto má potřebu si, když vyjíždíte s prochlazeným akumulátorem, když je promrzlý, tak má tendenci si ho během jízdy prohřát. To znamená, když je důležité vyjíždět s plně nabitým autem, abyste vlastně po té dálnici se ukazovalo, že ten dojezd je, abyste měl nějakou rezervu a klidnou nohou nějakých 100-110 km hodně, tak je někde kolem 160 až 200 km podle toho, jak moc je sucho, jak moc mrzne. To, co bychom ocenili, je, kdyby auto mělo prohřívané ostřikovače. Při tom mrazu se ukázalo, že to prostě nemůžeme si umýt čelní sklo, takže až zastavíme, tak si ho umyjeme. Bylo by fajn, kdyby to sklo v těch pátých dveřích, které lze otevírat, kdyby mělo nějaké madlo, že by se u toho v zimě špinavého auta o to ušpiníte, o to sklo, když ho otevíráte nebo zavíráte. Mínusem je ještě absence možnosti někam uložit pití. Pouze zde je malý otvor, kam se vám vejde, tak akorát malinká plechovka. Praktickou nevýhodou rovněž je, že tlačítka kolem klimatizace nejsou v noci podsvícená. Co bych vnímal jako neutrální, je ta barva. Mně přijde zbytečně taková smutná černá barva. A je vlastně rozumně funkční mobilní aplikace, zároveň jako nad slunce jasné, že to je mobilní aplikace předělaná zase ze spalovacího vozu. A nicméně základní funkce, abyste se podívali, jak se auto nabíjí, kdy nás nechali tedy nabíjet v pomalu 3 kW, jsme z běžné 230 V prodlužky, to auto doplna nabili. Vlastně to plné nabití by trvalo více než 24 hodin, byste to nabíjeli těch 68 kWh. A lze taky tou mobilní aplikací spustit na dálku takhle zimně prohřívání auta. K základním parametrům auta, které ještě nezazněly, tak je to takový jeden klasický elektromotor, který v zásadě skupina Stellantis dává do všech elektromobilů, nebo dávala, kdy je naladěn na 100 kW, 136 koní, 260 Nm. Je to předokolka tohleto auto, kdy maximální rychlost je 130 km hodně. To je teoreticky, já jsem s tím 135 km jel a pořád to auto táhlo, takže neskoušel jsem, kolik by to bylo potřeba víc. Kdy si vlastně ten omezovač by začal fungovat. Nominální zrychlení z 0 na 100 je za 13,3 vteřiny. Auto může mít tažné zařízení, které má svislé zatížení 75 kg a s bržděným přívěsem zvládá až tunu. Po bezmála 200 km jízdy jsme přijeli na stejné nabíjecí místo, na kterém jsme nabíjeli podruhé při cestě do Alp a jsme na
5%, přijeli jsme se 4% stavu nabití a vidíme, že se tedy nabíjí těmi maximálními téměř 100 kW. A to znamená, mělo by to odsýpat a budeme tady nějakých 40 minut a budeme pokračovat v jízdě. Elektromobilita začíná nabírat na obrátkách v tomhletom hubu. Teďka paralelně nabíjí 18 aut, zejména tedy Tesel a my. Druhé nabíjení probíhá úplně na stejném místě jako druhé nabíjení, když jsme jeli do Kaprunu. Vidíme, že nabíjíme při 22% 100,3 kW, takže nabíjí se rychlosti všechno, jak má, na tom maximální těch 100 kW. Ale co bylo zajímavé, my jsme přijeli hodně, hodně na knup, tady nám to ukazovalo nulu a auto bylo ochotno pro prvních 10 minut nabíjet jenom 10 amperů, to znamená, že ten výkon byl 3,6 kW, je to fenomén, který jsem zatím nezažil. Asi se nějak potřeboval ten battery management srovnat s tím, že je ta baterka hodně podvybitá a nejdříve si jak srovnat na nějakou kritickou mez asi to napětí, než to začalo pouštět takovýhle plný výkon. Třetí nabíjení je opět se zázemím rychlého občerstvení, tak jako u prvního nabíjení. U druhého nabíjení takovéhle zázemí nebylo. Třetí nabíjení nám stačí po, řekněme, utrápeném druhém nabíjení nám stačí 25 minut a s rezervou dojedeme domů do cíle. Ujeli jsme 1071 km a auto vykazovalo spotřebu 36,2 kWh na 100 km. Cesta tam a zpět stála v nákladech na nabíjení 4700 korun, což vychází necelé 4,40 Kč na kilometr a je to zhruba 590 Kč na hlavu. Spotřebovali jsme 390 kWh na nabíjení, z toho většinu toho nabíjení jsme po cestě nabíjeli na síti Smatrix, která je roamingový partner modrého, řekněme, poskytovatele nabíjení v Česku a stálo to 15,50 Kč za kWh. V destinaci jsme zhruba 60 kWh nabili v hotelu a zaplatili jsme za to 15 euro a doma jsme potom po příjezdu nabili zhruba 60 kWh v ceně 4 koruny včetně DPH za kWh. Opel Zafira e-Life je mimořádně pohodlný velkoprostorový elektromobil, kde se dá ten vnitřní prostor upravit tak, aby se vlastně velice pohodlně v něm na dlouhé trasy jezdilo. Zároveň limitem toho vozu je zejména v zimě jeho dojezd, kdy je to tedy auto, které můžete použít na ty dlouhé trasy, ale musíte být v režimu, kdy jedete na dovolenou, nikam nespěcháte, cesta je cíl a hold. V zimě každých 150 km budete zhruba 30 až 40 minut nabíjet a v létě patrně se nám ten reálný dojezd po té dálnici prodlouží přes 200 km a takovýmhle tempem byste mohli jet i na delší vzdálenosti. Co na něj říkáte, přátelé? Jsem Jan Staněk a rád bych inspiroval milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. A budu moc rád, když začnete odebírat tento kanál, pokud jste tak ještě neučinili. A velké poděkování patří patronům, kteří mě podporují jako nezávislého autora. Mějte krásný energický den.